Prastará a pro transport surové pašmíny z Ladaku do Srinagaru převelice důležitá stezka se dnes proměnila v silnici. V obávaném sedle Zodžila, nejvyšším bodě mezi Kargilem a Srinagarem, překonává silnice hlavní himálajský hřeben. Ani dnešní technologie si není úplně jistá v ďábelských serpentínách skoro 2-kilometrového převýšení. Navíc město Dras mezi sedlem a Kargilem má pověst nejchladnějšího celoročně obývaného místa na zemi, nepočítáme-li Sibiř. Po dlouhém klesání vyjíždíme do Srinagaru. Surová vlna měla při vstupu do města v minulosti za sebou přinejmenším měsíční cestu, putovala-li z oblastí západního Tibetu. Před rozdělením Indie byl ale Srinagar centrem i pro vlnu z Baltistánu a daleké Hunzy. Dnes je hranice mezi Indií a Pákistánem neprodyšně uzavřena a cesta na západ je téměř nemožná. Indie ale vládne stejnou měrou v provincii Jammu a Kašmír i ve vzdáleném Ladaku a transport vlny už dávno neprobíhá na hřbetech koní, velbloudů, jaků a ovcí. Vše se tedy zdá být jednodušší. Do hry ale vstupuje velice špatná bezpečnostní situace ve městě i na odlehlých stezkách a vysokých sedlech. Poptávka po pašmíně i po jejím embargovaném královském druhu šaktuš však trvá dnes stejně jako před lety. Kašmírská vlna nestratila nic ze své legendární kvality a ruční výroba vzkvétá. Podívejme se nyní na jednotlivé etapy zpracování vlny ve Srinagaru. Tohle je surová, již vypraná pašmína, připravená k předení, ale ještě předtím se z vlny musí odstranit kratší, tvrdší a nekvalitní vlákna, jako třeba tady. Vidíte? Tenhle druh vlákna je nutné vyhodit. Je trochu silnější. Špatných vláken je v surové vlně asi 60%, jen 40 tedy bude upředeno. To je ta pravá pašmína. Tady ta žena bude teď vlnu zpřádat. Aby se stroj plynule točil, přidáme sem trochu oleje. Oleje na vaření. Teď potřebujeme dvě tyto slabší nitě k upředení jednoho silnějšího vlákna. Ty dvě půjdou tedy znovu na kolovrátek a utvoří tam předením jedno silnější vlněné vlákno. Říkáme mu tady precl, kašmírský precl. Po upředení vlna vypadá takhle. Je to kašmírská pašmína přirozené barvy. A tenhle materiál pak zakládáme na ruční stavy, které utkají ty krásné šály. Ty pak mohou být podkladem pro další vyšívání. Tady se zrovna tká šála přirozené barvy. Předtím se ale stav musí nastavit na správnou délku výsledné tkaniny. 10 metrů, 20 metrů. Pak je můžeme rozstřihnout na délky šály nebo čehokoliv, co potřebujeme. Tady se dělá přirozená 100% pašmína v přirozených barvách. Posléze můžeme výsledný výrobek barvit do monotónních barev. Tkadlec vyrobí zhruba 1 metr šály za den. Tyhle přebytečné chloubky se musí odstranit ve finální úpravě. Pak je vlastní vazba lépe vidět. Jednotlivé etapy zpracování probíhají na různých místech města a vyžadují přejezdy. Tady se surová pašmína barví a tohle je mistr barvič. Vlna sem vždy přichází v přirozené světlé barvě. Vypadá takhle. Ale musíme ji obarvit na výslednou barvu.
like this color. Tohle je odstín, který mistr Barvič právě dosahuje. Musí mít přesně stejnou barvu jako vzorek. Pro barvení je velice důležitá teplota vody. Barva se musí ve vlně rovnoměrně rozestřít. Proto se pořád vytahuje a znovu vkládá do kotlíku. Nemůže se jednoduše nechat bez pohybu uvnitř. Některé barvy jsou chemické podstaty, některé pocházejí z přírodních minerálů, jiné jsou původu organického. Tohle je minerální barva a tahle je chemická. Ale všechny jsou velice stabilní, není s nimi žádný problém. Teď to barvíř kontroluje, možná bude muset přidat trochu víc barvy. Nejprve vlákno usuší. Velmi důležitý je měděný kotlík. Všechno barvení se dělá výhradně v mědi. Pak vlna chytne správnou barvu. Ze zkušenosti barvíř ví, jaké poměry barev musí použít. A přejíždíme nebezpečným getem Srinagaru k další etapě zpracování vlny. Takhle pak vypadá tradiční kašmírská šála ze 100% pašmíny. Obyčejně se používá k výrobě kolem 16 různých barev. Tkaní té šály trvá od 6 do 8 měsíců. Tohle je 100% přirozená vlna, která pak přichází obarvena do mnoha barev a odstínů. Na papíře vidíme vzor šály, který je pak zapotřebí přeložit do vlastního jazyka tkalců. Ten vypadá takhle. Jsou tam zapsány barvy, čísla nitek osnovy a jak protáhnout útek. Jeden z tkalců je vždy mistr, který čte všechny údaje a vedle něj sedí další tkadlec nebo tkalci, kteří opakují příkazy mistra a postupují podle nich. Je to jako napijání. Nám se nabízí i příbuznost s řízením velkého dopravního letadla, kdy kopilot taktéž opakuje příkazy hlavního pilota a provádí je. Když se nitka osnovy přetrhne, musí se pečlivě a přesně spravit. Tkadlec teď hledá poškozenou nit a pečlivě ji svazuje s náhradní nitkou. Nemůže ji prostě opominout a vynechat, protože ve vzoru je každá nit důležitá. Přesně ví, kudy má novou nit provléknout a jak ji vést. A když se nitky netrhají a komunikace mezi oběma tkalci není ničím rušena, vznikají pod prsty kašmírských umělců tahle nádherná díla. Pojďte je na chvíli zblízka pozorovat při práci. Thank you.
Výsledky jsou obdivuhodné a pověky po celém světě stále stejně žádané. Po hostinném domě plném dětí vyšívá jejich dědeček od nepaměti pašmínové šály. Tenhle starý pán se jmenuje Aziz a vyšívá od narození, už skoro 60 let. Nic jiného nikdy nedělal a ani neumí. Teď právě vyšívá jehlou, hedvábnou nití, vzory na obyčejnou vlněnou šálu. Stejně tak ale vyšívá na pašmínu i jiné materiály. Jak tak pozorujeme pana Azíze, nepoužívá k práci brýle, i když je mu 70 až 75 let. Nedělá totiž práci jen za pomoci očí, ale hlavně s pomocí srdce. Proto je tak krásná. Přesně umí rozvrhnout daný vzor. Všimněte si teď, jak žlitě a téměř poslepu navlékne novou nit skrz očko jehly. Není to zázrak? A další přejezd za tajemstvím výroby krásných pašmínových textilí. Tentokrát kolem jezera dál na opačný konec města. Dozvíme se nejprve, jak se přenášejí vzory pro vyšívání na připravenou vlněnou látku. Tady máme vlněnou látku a na ní přiložíme papír se vzorem. V něm jsou malé dírky, těžko viditelné, skrze které proteče inkoust a obtiskne na vlnu strukturu budoucího vzoru. Je to obrovský design pro vyšívaný kabát. Je to vlněný vzor na hedvábí. Tady kolega vyšívá vlnou na hedvábný podklad. Na výrobě pašmínové šály se podílí spousta lidí. Nejdříve ti, kteří pěstují ovce a kozy a z nich obstarají surový materiál. Ten odchází k mužům či ženám, kteří vlnu předou do vlákna. Upředené vlákno pak přechází k těm, kteří vlastně iniciují celý proces, objednávají práci. Hybateli celého procesu jsou tedy většinou ti, kteří šálu tkají nebo vyšívají. Ti organizují všechny kapitoly výroby. Posílají dále vlákno tkalcům a objednávají vzor, barvu i velikost. Všichni účastníci procesu jsou nezávislí, pracují na objednávku. Většinou nepoužíváme žádné psané smlouvy. Máme jen ústní objednávku a spoléháme na čest a věrohodnost partnerů. Většinou se všichni známe, nebo používáme celý řetěz lidí, kteří se také stupňovitě znají a ručí jeden za druhého. Důvěřujeme jim i bez psané objednávky a smlouvy. Když někdo práci pokazí, musí ji spravit a my mu neúčtujeme žádné penály. Pakliže ale přijdeme nedbalostí o celou šálu, musí dotyčný vrátit celou výrobní cenu. Platíme výrobcům většinou peníze předem. Pomáháme jim i v sociálních případech. Například onemocní-li někdo nebo když se žení, vždy počítá s naším příspěvkem. Je naší povinností být s nimi v dobrém i zlém.
This is done on a loom. We make these straps. They are already made on the loom. Zde je také pašmína, vyráběná na stavu s tradičním vzorem zvaným slavičí svět. V Kašmíru češmu burbu, na kterém se pak dodatečně vyšívá. Pruhy jsou ale utkány na stavu. 100% pašmínová šála, užívaná muži i ženami. Říkáme jí gender show. Vyšívání je jen na okrajích, celá je ručně předená a ručně tkaná. Všechny věci, které tady vidíte, jsou výhradně ruční prací. Tohle je vlněný župan pro muže. Tady je další kousek s vyšíváním jehlou. Přirozeně barevná pašmína s hedvábnou výšivkou. Tady vidíte tradiční kašmírský kani jamavar. Šála se vyrábí po staletí se stále stejným vzorem. Jsou poměrně drahé, stojí přes $3,000. Šála bez delšího zdobení, říká se jí také prstínková šála, je velmi jemná a bez problému proletí otvorem v prsten. Protože zrození celé té vlněné krásy vzniká takhle, bez střenic, soudů a sociálních nepokojů, jsou výsledky tak žádané a nádherné. Je v nich sediment zkušeností mnoha generací, které ukládaly své dovednosti i představy o světě do pašmínové vlny. A my dnes můžeme číst dávné vzory a usuzovat z nich na rozpoložení jejich tvůrců. A taky se tou nádherou v zimě hezky zahřát.